Nandej mu to! Clay udeřil Listonovu levačku, ale Liston se přikrčil a inkasoval další do čela. Clay je jen na koni, stále útočí. A Liston nemá teď navíc, než ustupovat. Veškeré předpovědi jsou naprosto vedle. Liston je zcela apatický. A zazněl gól. Je teď před námi už 7. kolo. Moment! Liston se ze svého rohu ani nezvedl! Nenastoupí do dalšího kola! Vítězem a novým mistrem světa je Cassius Clay! Lesy do za ním dolinku, vracím slovo do studia! Jsem dobrý! Překvapil jsem celý svět! Jsem nejlepší! Jsem fakt dobrý! Na mě nemá žádný! Ublíží vám nějak, Cassie? Vy mi teprve 22, nemám na tváři ani škrábnutí, já budu nejlepší! Co budu? Já jsem nejlepší! Počkat, momentík, to je Sam Cooke, tohle je nejlepší rock'n'rollový styl a já jsem zase nejlepší boxer na světě! Zdravím se, to je Sam Cooke! Uslyšíme, co na toto utkání říká Sonny Liston.